indescribable and unpredictable. These fans deserve this. They are going to absorb it all. Can you- 3, 2, 1. And there you go. The Vegas Golden. Nazdar, čau, ahoj. Tak je to tady. Je to tady po třech sezónách. Nás čeká čtvrtfinále. A je to už dneska. Takže doufám, že tohle video uvidíte co nejdřív. Že stihnete dorazit. Dneska ve 20.00 nás čeká čtvrtfinále podzimní eSport ligy. Od jara jsme se snažili dostat do playoff. Jsme tam. A dneska je ten den, na který jsme se těšili. Jak můžete vidět, já jdu trénovat. Teďka je něco kolem 5. hodiny. Takže něco přes 2 hodinky na trénink. Dozvěděl jsem se ten termín teďka před chvilkou, takže je to narychlo. Takže se jdu rychle připravit. A uděláme pro to všechno. Soupeře, kterého máme vylosovanýho na čtvrtfinále, známe. Tuhle sezonu jsme s ním hráli druhý kolo. Teďka vám sem hodím výsledky, jak jsme s ním dopadli. Jo, přesně tak. Dostali jsme bídu. Dostali jsme 2x10. Pak jsme jeden zápas sice vyhráli, ale tam už bylo vidět, že trošku polevil. Takže rozhodně to bude kurevsky těžký, bude to strašně těžký, takže já se na to jdu připravit, co nejlíp to půjde. Samozřejmě jsme ještě hráli za Chicago, neutkali jsme se s ním, naším týmem Las Vegas, takže uvidíme, jak si poradí Vegas a hlavně jak si poradíme my, když už jsme zase o pár zápasů zkušenější. A bylo by fajn postoupit přes čtvrtfinále do semifinále. Doufám, že přijdete fandit, že budete držet palce. Po třech sezónách jsme tam, čekali jsme na to, tak doufám, že vás tam bude hojný počet. Stejně jako na všechny důležité zápasy, kdy vás tam bylo až skoro 7 až 10 lidí, což byla naprostá bomba. Tak doufám, že tomu tak bude i dneska. A že minimálně hodně zabojujeme. Neuděláme si to playoff ostudu. Nebudu to okecávat. Jdu trénovat, dneska 20.00 začíná čtvrtfinále podzimní eSport ligy a my se na streamu uvidíme něco před 7:30. Tak se trošku nahypujeme a uvidíme se do polovky. Takže před 7:30, kolem 7:30 stream a 20.00 je to tady. Zatím zdar.